Prudkou přirávkou před brankou, znovu Jakub Poráček za bránou. Stahuje se k němu Forsberg. Od modré čáry vypadl gól! Hronek překvapil Haukelanda, Česko vede 1-0 a Filip Hronek pokračuje ve své kanonádě. Znovu Kubalík. A je to 2-0! Filip Hronek, druhá branka. Dnes je to tedy Filipův večer. Čas 6.34. Český obránce dává druhý gol. Úlos na modré čáře. Tady je Matis Ulim. A je to gól! Z voleje se trefil Tobias Lindström. Se ještě Filip Hronek nabízí, podívejte se na jeho energický pohyb před branku. Dělá Frolíkovi velkou možnost a Frolík při vlastním oslabení. Ale spoustu práce pro ně odvedl muž první třetiny Filip Hronek, který vlastně úplně odrovnal norskou obranu svou rychlostí. A krásná kombinace s Frolíkem. 4-1, první využitá přesilovka na šampionátu v Bratislavě. A druhý gol Michaela Frolíka v zápase. Dá do poslední možné chvíle a pak pošle takovou lehoučku nahrávku. Má to sebevědomí. 5-1, Michal Řepík. Kombinace jako podle školního trojuhelníčku a Michal Řepík trefil přesně. Taky včera bavili, že český tým hrál velmi čistě v osobních soubojích. Ale pozor, teď je tu gol Uldena. Perfektní teč. Osovi střely a Norové snižují na 5-2. Chytil Rána, hezky obešel Espelanda, stále jako Rána přidává a je to 6-2. Jan Ruta, ale všechno pro něj zařídil jako Rána. Ruta potom tvrdě vypálil. Erstebe, Reichenberg. Potom se odrazil příhodně pro Kováře, tady je Kubalík a je to 7-2. Dominik Kubalík předložil Inorům svou střeleckou vizitku. Ano, jedno vítězství nad Norskem 7-2.